Ahoj holky! Poďme si s April vyskúšať nový účes. K vytvoření účesu budeme potřebovat 5 obyčejných gumiček, Aprilin fantastický hřebínek a 2 sponky do vlasů. Nejdříve oddělíme 2 barevné prameny od zbytku vlasů. Můžeme k tomu použít sponky. Potom vlasy rozdělíme na 3 části a postranní prameny zapleteme. Zbytek vlasů rozdělíme na další 3 části. Zapletené copy zatočíme kolem uší a spojíme je gumičkou s postranními prameny vlasů ze zadní části. Ze 3 nových pramenů zapleteme další cop. Nakonec ještě učešeme ofinu. 2 barevné pramínky zavážeme na 2 suky a ozdobíme je 2 sponkami. Páni, April vypadá úžasně. Teď se může pustit do nových dobrodružství.